Dobrý večer. Za měsíc touto dobou už budeme znát vítěze sněmovních voleb, co která strana a hnutí slibuje svým voličům. ČT připravila sérii předvolebních debat, abyste se lépe seznámili nejenom s kandidáty, ale i s programem. Dnes bude řeč o sociální problematice a zaměstnanosti. Začínáme právě teď. Dobrý večer. Tak si tady naše hosty pojďme představit. Upozorňuji, že to bude v abecedním pořadí. Hana Aulická Jírovcová, lídrině Ústecké kandidátky komunistické strany Čech a Moravy. Dobrý večer. Dobrý večer. Jedničkou na jihu Čech za křesťanskou a demokratickou unii Československou stranu Lidovou je Jan Bartošek. Dobrý, Dobrý večer. večer. Monika Horáková vede pardubickou kandidátku strany zelených. Dobrý večer i vám. Dobrý večer za všechny zelené. Tereza Hyďhová je na prvním místě Ústecké kandidátky za hnutí svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura. Dobrý, Dobrý večer. večer. Děkuji za pozvání. Martin Ránek vede králové hradeckou kandidátku Pirátů. Dobrý večer. Krásný večer. Michála Marksová je lídriní liberecké kandidátky České strany sociálně demokratické. Dobrý večer. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Michála Matoušková reprezentuje hnutí starostové, je lídriní pardubické kandidátky. I vám pěkný večer. Pěkný večer. Rádka Maxová, lídrině kandidátky hnutí ANO 2011 v jeho českém kraji. Vítám vás. Krásný večer. Jan Skopeček je lídrem středočeské kandidátky Občanské demokratické strany. I vám pěkný večer. Dobrý večer všem divákům. A v neposlední řadě je tu s námi Kristýna Zeljenková, lídrině z línské kandidátky za Top 09. Dobrý večer. Dobrý večer. Jaká témata se prolínala předchozím volebním obdobím? Tady jsou ta nejdůležitější z nich. Změny ve spoření a vyplácení penzí. Druhý důchodový pilíř skončil, penze vzrostly a stát určil strop pro věk odchodu do důchodu na 65 let. Daňové slevy na dítě se zvýšily, stát znovu rozšířil i porodné, otcové získali placenou dovolenou po narození potomka. Minimální mzda se v tomto volebním období čtyřikrát zvedla. V příštím roce by měla dosáhnout víc než 40 průměrné mzdy. A spory kolem zákona o sociálním bydlení a zálohovaného výživného ani jedna z norem parlamentem neprošla. Začneme ale tématem minimální mzdy. Od ledna příštího roku se zvýší o 12 korun na 12 200 korun, tedy o 11 Rozhodl o tom současný kabinet. Je to už po čtvrté, co koalice odsouhlasila růst nejnižšího výdělku. Paní Zelienková opozice navyšování minimální mzdy hodnotila jako populistický předvolební krok. Nicméně není logická ona námitka, že se pracovat musí vyplatit. Určitě, my to sami taky říkáme, že pracovat se musí vyplatit. Nicméně zvyšovat minimální mzdu si myslím, že není ten správný krok, protože zase na to doplatí jenom ti s těmi nejnižšími příjmy. Protože pokud zaměstnavatel vyplácí zaměstnanci nějakou mzdu třeba stranou, a to je to, proti čemu my všichni bojujeme, aby nebyl tady nelegální nebo černý trh s vyplácením mest, tak vlastně v podstatě zvýšením minimální mzdy se pro tohoto zaměstnance nic nezmění. On zůstane na svém. Na druhou stranu ale minimální mzda, alespoň v tom evropském srovnání, vlastně patří k těm nejnižším v rámci Evropské unie. Jak se Piráti konec konců dívají, pane Jiránku, na debaty o minimálním mzdě? Vy máte v programu, že byste podpořili minimální mzdu, tak co si za tímto opatrným výrazem máme představit? Určitě chceme minimální mzdu dále navyšovat. Já vám řeknu několik čísel. Aktuálně, jestli jsem dobře dohledával ve statistikách, dělá za minimálním mzdu 130 tisíc lidí primárně Moravskoslezský a Ústecký kraj, tam je to 5%. To je poměrně dost velké číslo. Když řeknu další čísla, tak Slováci mají aktuálně vyšší minimální mzdu, Poláci mají vyšší minimální mzdu a když řeknu třeba Slovinsko, tak to už má přes 21 tisíc. To znamená, že na jaké úrovni byste byli spokojeni s minimální mzdou? Tak my přímo číslo nemáme. Já musím podpořit tamhle kolegu, že by bylo dobré, aby to bylo navázané minimálně buď na průměrnou mzdu nebo na nějaký medián. A myslím si, že třeba. 40 až těch Možná až těch 50% té minimální, té průměrné mzdy by to, by to určitě chtělo. Pojďme teď udělat takové kolečko, anketní kolečko. Zeptám se vás všech, v případě, že byste se stali ministrem sociálních věcí, co by byla vaše absolutní priorita v úřadě? Vaše priority. Tak Piráti mají tři priority v oblasti sociální. První priorita je zabezpečení pro seniory. Chceme udělat minimální důchod, který zaručí, že tisíce, možná desetitisíce důchodců nebudou spadat pod uh, no, hmotnou nouzi, přesně tak. Děkuji. Uh, druhá ta, druhá uh, priorita je uh, pružnější systém pro mladé. Myslíme si, že primárně pro například uh, matky uh, nebo svobodné matky, nebo pro nové rodiny je potřeba pružnější systém s, s částečnými úvazky, který je u nás zatuhlý snad nejvíc v Evropě. A třetí priorita je e, zjednodušení pro všechny, kdy chceme zjednodušit e, systém dávek tak, aby byl přehlednější. Dneska e, spousta duchoců například neví, že, že, může žádat o příspěvek na bydlení a proto ho nemají a je to tím, že ty systém dávek je složitý, takže my chceme i ty dávky zjednodušovat. Důchodová politika a seniori. Jednoznačně téma a odvětví, na které se musí soustředit příští vláda i sněmovna. Penzistům sice od příštího roku kabinet přidá, i tak ale velká část z nich nežije v Česku kvalitně. A důvodem je právě nedostatek peněz. Stále více seniorů se dostává do dluhových pastí a hrozím exekuce. Podle odborníků navíc v Česku chybí i dlouhodobý plán v této problematice. Na to upozornila také Potučkova důchodová komise. V důchodu je 85-letá Anna Vojtíšková přes 20 let. Je vdova a žije sama. K penzi si přivydělává výukou italštiny v organizaci Život 90. Finančně zatím vystačí, připouští ale, že mnoho jiných důchodců je na tom hůř než ona. Se musela mnoho svých zálib třeba zmenšit nebo opustit. Samota ale i nedostatek důvodu k životu. Právě to nejvíc trápí české seniory. A spokojený život jim komplikuje právě i nedostatek financí. Podle Jana Lormana z života 90 často peníze starým lidem vystačí na přežití, ale ne na plnohodnotný život. Třeba ženy, které prostě mají nízký důchod, to je jasně, jasně prostě skupina, která má problém, žije v jednočlené domácnosti, jinými slovy je sama na ten, na ten byt a ještě naletěla na Vějíčku předčasného důchodu. Když se podíváte na průměrný důchod, který je vlastně někde kolem 12-13 tisíc, tak je jasné, že to je poměrně složité. Pro lepší stáří by podle Anny Vojtíškové bylo potřeba zkvalitnit i následnou zdravotní péči. Kriticky se dívá také na nedostupnost bydlení v domovech důchodců nebo na to, že často musí spolu žít v těchto zařízeních cizí lidé v jedné místnosti. Je to nedůstojné, aby starý člověk musel žít v těsné blízkosti ve dvou. Podle Lormana musí stát zase lidem jasně říci, že se na něj nemohou pouze spoléhat, ale že si musí na důchod šetřit celý život. Stát to nemůže zvládnout, i kdyby to sebe líp prostě chtěl, nedokáže to a ty penze budou samozřejmě nízké. A podobné doporučení dala ve své závěrečné zprávě vládě i potůčkova důchodová komise. Vzhledem k vážnosti, důležitosti a finanční náročnosti důchodového systému by neměly důchodové komise, jako je ta naše, vznikat jenom ad hoc, vždycky po dobu působení jedné vlády, ale měl by to být trvalejší systém. By politici měli mnohem víc studovat ty jejich závěry a měli by mnohem víc tom být fundovanější, protože jejich rozhodnutí může ovlivnit generace na, na spoustu let dopředu. Zatímco na penzích i budoucí vlády ušetří jen těžko, na dávkách v nezaměstnanosti to možné bude, tedy alespoň pokud bude pokračovat současný trend. Ke konci srpna totiž Úřad práce evidoval přes 290 tisíc uchazečů o zaměstnání. Ovlivní nezaměstnanost absolventi, kteří přichází v rámci té hlavní vlny do evidence Úřadu práce v září, ale počítáme s tím, že vzhledem k dobrému stavu české ekonomiky ten výkyv, pokud bude, tak nebude nijak výrazný. Podle údajů Úřadu práce je nyní v Česku nejnižší nezaměstnanost od roku 1998 a nejnižší je i v rámci celé Evropské unie. Pavel Kubálková, Česká televize. A zároveň ještě dodám, že ekonomové se shodují na tom, že se přibližujeme k takzvané přirozené míře nezaměstnanosti, ale daleko větším problémem možná bude velká nabídka, vysoká nabídka volných pracovních míst. Kde musíme tlačit na rekvalifikace. Musíme Ugují ony rekvalifikace, když vidíme množství nabízených pracovních míst. Myslím si, že zatím nefungují až tak dobře, bychom si představovali, protože když chodím třeba po našem táboře, tak vidím, že je tam spousta nechtařek, kadeřnic, kosmetiček, ale opravdu ty technické obory a ty odborné obory pro naše mlékárny, masný průmysl a tak dále nejsou. Ale tady si myslím, že musí spolupracovat i kraj, i úřady práce, a i konkrétní zaměstnavatele. Protože nám se podařilo v táboře otevřít učňovský obor. Není to okamžité řešení samozřejmě pro zaměstnavatele, protože než se ten učen vyučí, tak samozřejmě jsou 3-4 roky. A pak se můžou taky samozřejmě požadavky na trzích změnit. Uh, nemyslím si, že se až tak razantně změní, protože opravdu my nevysíláme do praktického života ty odborníky, ale musí tady být úzká spolupráce a naše školství na to nezareagovalo. A podle mě, než na to zareaguje, tak bude taky trvat podle mě minimálně jedno funkční období se toto vyřeší. Pane Jiránku, jak byste tuto problematiku řešili vy? Co byste nabídli ze strany státu? Já chci jenom zareagovat na kolegyně. Tato situace je poměrně extrémní. Nastala v posledních dvou, třech letech. Školství reálně nemůže reagovat takhle rychle. To znamená, ano, určitě jsme pro reformu školství dlouhodobou. Studenti by se měli víc učit lépe být flexibilní a dokázat během života měnit různá zaměstnání. To ano, ale my bychom se zaměřili spíš na něco jiného. Uh, já vám řeknu jeden takový příklad. Já jsem se bavil s ředitelem pracovního úřadu v Trutnově. Ten mi říkal, že má 2000 lidí uh, v databázi. A z toho má 1850 lidí, kteří nemůžou pracovat v troštěném provozu v továrnách. Ale jsou to uh, matky, jsou to uh, matky, samoživitelky. Jsou to lidi, kteří se o někoho starají. Prostě... A co s nimi tedy? A co s nimi? Tam je uh, jedna z nejdůležitějších věcí je udělat uh, flexibilnější ten trh s částečnými úvazky kde teďka je to pro všechny firmy nevýhodné, jak administrativně, tak finančně. Když bychom to naopak my jako stát podpořili, tak tyto matky nebudou 4, 5, 6 let bez práce, ale dokážou si ji udržet už před mateřskou, třeba i během mateřský a po mateřský. Prostě ty firmy k tomu budou přistupovat pozitivně. Řeknu příklad, v Dánsku je 25 lidí na částečný úvazek, v Holandsku dokonce 50 a u nás 6. Takže jsme v tomhle velmi neflexibilní. Já si myslím, že je potřeba si říct tu důležitou věc, a to je to, že většinu našeho průmyslu vlastní cizí firmy. To přilákávání v 90. letech sice bylo na jednu stranu smysluplné, na druhou stranu ve chvíli, kdy z 60 až 70 v různých oborech našeho průmyslu vlastní ty zahraniční firmy, tak to není úplně jednoduché pak se s nimi bavit o navýšením mest. Když navíc odchází každý rok 300 miliard korun na ziscích, když se k tomu při, přičtou mezifiremní ceny a kreativní účetnictví, tak podle odhadů se už můžeme dostávat přes 400 miliard ročně. A to jsou potom ty peníze, které chybí na těch mzdách. Dobře, a, a co s tím tedy, když jste popsal no, problém? to tak... je problém, co s tím, jo? <laughs> to znamená, že z, recept zahraničně... nemáte, jenom na to upozornujete. Z, no, recept. Uh, recept je uh, ukazovat dobré příklady toho, já nechci jmenovat jeden z řetězec, ale jeden z řetězců, který je teďka spojen uh, s těmi uh, kříži, uh, nedávno poměrně razantně navýšil mzdy. Jo? A já teda, Dobře, Ale posím. jak ho k tomu chcete donutit? No, on se, tam já jako, ho k tomu, k tomu, k tomu nechci ze státu donutit. On si uvědomil, že pokud uh, chce kvalitní lidi za kasama a, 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 a v prostoru uh, toho obchodu, tak uh, musí navýšit mzdy, aby třeba přetáhnul ty nejkvalitnější odinu. A teď ještě k důchodům. Za jakých podmínek by si lidé přispívali 2000 korun měsíčně na starobní důchod? Právě na to jsme se ptali v průzkumu pro Českou televizi pracovníci agentury Median. Tady jsou výsledky. Jako nejsilnější motivace se mezi ekonomicky aktivními respondenty zdá příspěvek zaměstnavatele, který by uhradil polovinu měsíční platby. Zvýšení příjmu o 2000 korun by k dobrovolnému spoření v minimálně stejné výši motivovalo především respondenty z vyšších příjmových skupin. Zhruba 60% lidí by pak preferovalo vyšší příspěvek státu než dosavadních 230 korun. A téměř polovina dotázaných by ocenila, kdyby své peníze neposílali do soukromých fondů, ale do jednoho a garantovaného. Tak dostáváme se k tématu důchodu. Jak se k tomu staví Piráti s panem Jiránkem v čele? My si myslíme, že není, není potřeba vymýšlet kolo. Ve vyspělých státech, ve skandinávských státech, v Německu, dokonce skandinávský model, myslím, že už teď přebírají i na Slovensku, můžeme víc z něj. Je tam první pilíč je základní který bychom chtěli mít zaručený, zaručený příjem pro všechny, kteří pracují aspoň 34 let ve výši 9 000 korun. Tam jsme teda o tisícovku méně než zelení. A v, to je první pilíř. Ten se bude platit ze státního rozpočtu. Už se mu nemusí říkat průběžný. Prostě z daní se vezmou peníze a bude zaručených 9 tisíc. Pro každého to minimum, aby nám lidi právě nepadali do té bídy. A v druhém pilíři potom bude možnost si zvolit určité procento zdaní, to bude to státním, státem garantovaný pilíř fond, kam se bude část odvodu odvádět přímo právě. Právě proto, aby lidi měli trochu víc než těch 9 tisíc minimálně. Odrazí se tam i ta zásluhovost, to znamená, kdy bere víc, když někdo bere víc peněz, tak se samozřejmě bude odvádět víc. Ale důležité je, že si on ten člověk s tím procentem bude moc hrát. To znamená, bude buď si moc nechat víc, když, když je na tom finančně dobře, nebo když je na tom třeba finančně hůř tak uh, může dát trošku menší procento, ale prostě bude pevně spořit. A pak chceme ještě zavést třetí věc. V tom třetím fondu jsou, uh, chceme umožnit právně, protože teď, teď to nejde, chceme umožnit právě, uh, právně zpět ty uh, firemní, případně družstevní uh, fondy, Kdy velké firmy budou moct nabídnout svým zaměstnancům jako benefit uh, právě takovéto spoření, ale chceme tomu dát pevný právní rámec, aby se nám nestávalo, uh, že ty fondy budou každou chvíli krachovat a ty peníze se budou vyvádět. Jak byste to udělali, jenom abyste to zaručili? No, znova říkám, není potřeba vymýšlet kolo. Všude kolem nás to nějakým způsobem funguje, mají to dlouhé roky ověřené, tak jenom nějakým způsobem víc toho, ale chce to modifikovat pro ten náš aktuální systém. Ano, zůstaňme konec konců u podpory mladých rodin s dětmi. Pane Jiránku, váš názor v tomto ohledu? Tak já se nechci opakovat, ale myslím si, že je to přesně o tom, jak je to třeba například v těch severských státech. Pokud severské státy dlouhodobě vyhrávají statistiky týkající se kvality života, jsou na prvních místech. Inspirujte, inspirujme se jimi. Oni mají vyšší porodnost než my a je to právě díky tomu, že ty lidi jsou prostě spokojnější, že tam žijou, mají určité samozřejmě dávky, podpory od státu a tak dále, ale mají jistotu, jsou spokojení v tom životě, češí se ze života, mají dobrou práci, mají dobré peníze. To znamená, směřujeme tímto směrem. Uh, určitě. Uh, je důležité zmínit, že to dítě je dneska osobní volba, jestli ho má někdo v 25 nebo v 35. Je to jenom na něm, je to jeho osobní volba. A myslíme si, že určitě by tomu mělo pomoct právě ty vytvoření těch částečných úvazků nebo z zefektivnění těch částečných úvazků, protože dneska je mateřství velký finanční výpadek pro ty rodiny. A nejenom finanční, ale samozřejmě i to, že ta matka z toho vypadává celkově z té práce. To znamená, když si bude moc přivydělávat postupně. Tak, to bude určitě ideální. Pojďme ještě k jedné záležitosti: jak se česká veřejnost staví k právům homosexuálních párů? Mají mít nárok na adopci dětí nebo uzavírat manželství? I na to jsme se ptali v průzkumu agentury Median. Společná majetková práva homosexuálů by podpořili víc než dvě třetiny dotázaných. Jde třeba o společné jmění nebo nájem. Podobnou podporu má u veřejnosti i registrované partnerství. In desetina respondentů by tuto možnost homosexuálním párům určitě nepřiznala. O něco slabší, ale stále zhruba dvoutřetinová většina lidí nemá problém ani s tím, aby lesby a gayové uzavírali manželství v klasickém slova smyslu. Naopak rozdělená je společnost v otázce adopce dětí homosexuálními páry. Tuto myšlenku podporuje i zavrhuje schodně 48% dotázaných respondentů. Pojďme víceméně anketně zjistit, jak si v tomto ohledu stojí názory vašich stran, nebo respektive názory zástupců jednotlivých stran. Paní Hyďhová, vy byste byla pro adopci? Tak my s tím v SPD nesouhlasíme. V současné době pro nás je standardní rodina žena, muž, dítě, babička, dědeček. A bavili jsme se tu o porodnosti. Já si nemyslím, že by homosexuální páry mohly nějakým způsobem pomoci v nízké porodnosti, takže my se domníváme, že... To ne, opravdu... ale mohli by třeba s láskou vychovávat dítě. No, já už jsem vám odpověděla. Pro nás je tradiční rodina Muž, žena, dítě, babička a dědeček. To je pro nás standardní rodina, toto uznáváme a tímto je potřeba touto cestou jít. Pane Jiránku. My jsme teďka měli na kraji docela zajímavou studiu, které, studii, která nám uh, dala informaci o tom, že dítě, které dostaneme na začátku do kojeňáku a pak je v dětských domovech až do 18 let, stojí český stát 10 milionů korun za tu dobu. Uh, takže my jako Piráti jsme pro adopci uh, homosexuálními páry, protože pro nás je prioritní to štěstí toho dítěte. A opravdu si myslíme, že uh, než by měl někdo vyrůstat v dětském domově, uh, je lepší, když ho mají třeba dvě ženy. Pokud jsou dostatečně rozumné, aby mu vysvětlili, jak to funguje a dovedli ho do té, do, do té společnosti tak, že on bude pro tu společnost uh, vhod, dobrý občan, když to řeknu velmi zjednodušeně tak je to pro nás ten cíl, který bychom měli. Dámy a pánové, já vám mnohokrát děkuji za to, že jste dorazili do studia, že jste se podělili společně s diváky o vaše názory a o to, co budete propsazovat ve volbách. Zakončím naši diskuzi pozvánkou na další předvolební debatu. Ta už se uskuteční v pondělí. Pozváno je opět 10 odborníků a zástupců stran a hnutí. Tentokrát na téma školství, sport, věda a mládež. Těšit se na vás bude můj kolega Jakub Železný. Já vám ještě jednou děkuji za pozornost a přeju krásný večer. Třeba ve společnosti ČT24. Naschledanou.